Hodně lásky, odvahu, statečnost, což ty máš. Ale vidíš, kolik lidí přišla, máme to všechno rádi. A žádný takový, jsi úžasná ženská, na to si pamatuj, když ti bude nejhůř. Dívej se, vlastička, ta dojela na tom, jak mohla, že? Tak prosím tě, hodně zdravíčka, štěstíčka, lásky. Jo, lásky. A máme ti moc všichni rád. Ne, tady máš ode mě malý dáreček a máš tam takového krásného anděla. Tak si vždycky vzpomeň na to, že ten anděl. Tady máš takovou krásnou speciální anděla. A jinak všem všechno nejlepší do nového roku. A vlastně jsi úžasná, je to neodstatovají po vodě, jo? Tak ode mě taky jedna kytička. Tak Marci, řekni nám, co se tady děje. Tak, tento pošmurný lednový den jsme si zpříjemnili v rámci klubu Parkinsoniků krásnou oslavou jedné naší členky, která slaví půlku latiny a mimo jiné je teda úžasná. A je fajn, že přes zdravotní komplikace, že se scházíme takhle pravidelně i mimo cvičení a rehabilitaci. A věřím tomu, že si to všichni užijeme.